Iva Pazderková se promění v Pink. Ever wonder about what he's doing, how it all turns? Sometimes I think that it's better to never ask why. Just because it burns doesn't mean it's gonna die. You gotta get up and try, try and try. You gotta get up and try, try and try. You gotta get up and try, try, try. Funny how the heart can be deceiving. More than just a couple times. Why do we fall in love so easy, even when it's not right? Just because it burns doesn't mean you're gonna die. You gotta get up and try, try and try. You gotta get up and try, try and try. You gotta get up and try, try, try. To je prostě úžasný. Já jsem si představoval hodně, musím říct, ale tohle fakt ne. Ty tady toho chlapce budeš mít celou dobu sebou, jo? To je Dan. To je Dan a ten teď bude se mnou. Dobře. Protože i přesto, že na svůj věk vypadám fantasticky a jsem zahalena do spousty barev, tak on tady prostě bude. Teď už jsem to pochopil a jsem rád, že můžu divákům potvrdit, protože stojím trošku ze strany, že na svůj věk vypadáš opravdu fantasticky. Jasný. Ne, ale opravdu musím říct, já jediný, co můžu říct, je klobouk dolů. Jsem rád, že to nemusím hodnotit. Teď je to na vás, abyste tohle vystoupení rozebrali. Ivče, byla si úplně jako dechberoucí. Jako když jsi nastoupila, tak jsem si říkala fine Pink. Ale to, co jsi tady předvedla, jak jsi tady lítala, já jsem z začátku měla o tebe úplně strach, což mě v zápětí úplně přešlo, protože jsem fascinovaně koukala, ty si vypadala, že takhle lítáš denně. Že to jako... Nevím, že poslední dva dny, pravda. Dobře, poslední dva dny, nevím, jako, jak dlouho jsi tohle trénovala, ale bylo to prostě úžasný s Danem. Dané, těší mě, byli jste prostě fakt jako skvělí. Ale já tady popisuju, že jsi skvěle lítala, ty jsi i skvěle zpívala. Jako vlastně já tady chválím let, ale vlastně celý to opravdu bylo jako neskutečný. Děkuju. A mě se chtělo na konci, jako jsme tady všichni postali, mě chtělo plakat, protože já jsem vždycky dojatá, když někdo něco umí a někdo něco umí pořádně. Takže tady, já dneska celý večer tady budu plakat. Byla jsi jako
Děkuji. Děkuji. Janku? Já se k něčemu musím přiznat. Já jsem doping jako úplně jako férově zamilovaný a jako pro mě ona je prostě královna jako popu. Totální, absolutní. I tím, že si ty písničky píše a tím, jak je úžasným způsobem prostě dokáže předvíst jako... Vůbec si nedovedu představit prostě, jak se takováhle věc jako dá udělat, jako že bych já něco něčeho podobného jako pokusil. On tohle udělal Míra s Ivanem, kteří to tahali a stojí tam. Ne, ale jako zpívat, já si z té choreografie, je tam je nejsilnější místo, kde Dan tě drží prostě za hlavu a točí s tebou. Já vím, jak že ty se přidržuješ rukama, ale a ještě přitom zpíváš, prostě vůbec to nechápu, bylo to úžasný. Jo. Moc děkuju. Jakube? Já? O. Tak já jsem toto opravdu nečekal. Bylo to neskutečně náročné vystoupení. Secvičit toto za necelý týden opravdu klobouk dolů. Ivo, co ta postava? To je normálně nádherná postava, opravdu jakoby holka z 50 na krku a takovou postavu. To teda... Hele, ty jsi všiml, co mu tam dělám všechno, frajere, já ti dám 50. Všiml a ty jedno budeš rád, až si nějaká 50 bude na krku viset. A zbožná. Jo. Ne, vynikající, bylo to nabité sexem, erotikou, co tady Jitka potají pod stolem se mnou dělala. To nemáte ponětí. Potom zašeptala mi potom, že si musíme vyzkoušet to s tou hlavou, jak jste dělali. To teda musíme teda hodně cvičit, aby jsme si to jako troufli. Jinak opravdu skvělý, pastva pro oči. Boy George určitě si smysl na Danovi zase, to je mi jasný. Prostě jako celek, velmi náročné, velmi pěkné. Děkuji. Jitko? Jožka, se přidávám k Jankovi, že Pink jako velmi obdivuju. Mám jí naposlouchanou, miluju. Prostě ano, je to pro mě jako opravdu paní zpěvačka. To, co jsi tady předvedla, je to zase teďka dám do toho vážného, ale já neumím k tomu dělat humor, protože to bylo prostě tak dobrý, tak neskutečně dobrý. Za prvý, vypadáš fantasticky v těch vlasech, všecko vypadá fantasticky. Strašně ti to sluší, neuvěřitelně dobře do toho zpíváš. To, jak se hýbeš, to vypadá tak jednoduše, ale všichni, kdo to jenom trošku tuší, jak se to dělá, tak to je tak strašně složitý a bolavý. Já vím, že ses musela určitě namlátit, hodněkrát máš spoustu modřin, stálo to spoustu dřiny. Viděla jsi sama, co to s náma udělalo, jako všichni jsme se stoupili okamžitě. Já jsem si toho všim, co to s prostě tebou udělalo. Některý ty modřiny už se začínají vybarvovat. Takže jeden velký prostě Ivuša, jako jo! Iva Pazderková jako Pink! Můžeš si ho vzít na pohovku, Lenon tam má jako ono. Tam to dal mi. Dneska už si můžou vodit partnery na pohovku.